čau, já jsem Pepa, teďko jsem bez práce, nastihl si jsem 4 kámoše a manželky a jsem hlavně kriminálník a prodávám matro. To je proč jsem měl, když jsem si dal ukrajinskou vlajku na profil. I ruský ještě nedostanou svůj plat. No, tak jestli točí domácí produkci, tak asi jako ruský, jo, ale... Počkej, až budeme kupovat Atomic Heart za rubly. No, ty vole, Atomic Heart, no to jsem zvědavej, no. Jak to dopadne s tou hrou, protože to vypadá tak dobře. Plus tam máš Mika Gordona a teď jako co, ty vole, s touhle situací. Teď řekne Steam, že jim to odmítne vydat, nebo něco takovýho. Snad to vydaj, no. Strašná tragédie, je totiž málo her. Hele, tohle je jakoby třeba za mě docela retardovaný názor, ale samozřejmě ti ho nemůžu vzít. Za prvý, jakoby argument je hrozně moc her, můžeš použít na úplně všechno a je to na píču v tom, že jakoby, víš co, jo, že hele, chceš dostat přidanou v práci, šéf ti řekne, hele, už je tady dost lidí, který platím více jak tebe, takže nemusíš být další. A hele, chci si koupit tenhle typ toaleťáku. No to je blbý, protože ti bude stačit jeden, protože ty vole, jako jinak už je tady stejně dost, jo, rozumíš mi. A hlavně jakoby oni nemají s tou válkou reálně nic společného, mimo to, že to je ruský studio. Takže vlastně čemu oni čelej? Jakožto malí lidi, kteří vydělávají prostě hovno a doufají, že tohle to bude jejich velký průlom, ta hra, tak čelej sankcím víc než samotný Putin a 200 nebo 2000 těch nejbližších jemu, těch největších oligarchů, kteří to mají úplně v píči, na který se každý ze západního světa bojí pořádně zakleknout. A jsou z toho připosraný jak svině. Ty přijdou o pár procent, ty jsou vysmátý. Spíš je to ruská hra, bude těžký, aby se sem dostala na net, když Rusáci chtějí mít vlastní net, který byl ostřižen globálního. No ne, to nebude problém. Spíš bude problém, aby, jako za to, aby si jim za to mohl zaplatit, jako aby prostě, aby ta jejich hra byla vydaná tak, aby vůbec mohla generovat nějaký profity, což si zaslouží vzhledem k tomu, že to není nějaký indie nízkorozpočtový projekt. Já natočím TikTok, kde budu mlátit do stolu a budu říkat Putinovi, ať přestane, jestli chci zahrát Atomic Heart. Bylo docela drsný, když začala válka, jak se řada hráčů strachovala víc, co z toho krvá než u lidi. Tady vidíš, jak jsou nastavený dneska hodnoty. Já si myslím, že jakoby ty si úplně v pohodě byl v kině a hrál si videohry v době, kdy byla válka v Sýrii, válka v Izraeli, válka v Afghánistánu. Že jakoby reálně víš co, to je jenom selektivní výběr. Kdyby si měl ignorovat zábavu jenom kvůli tomu, že někde na světě je válka, tak se nebudeš bavit posledních asi 80 let minimálně, jo, rozumíš mi? Že jako to je takový... Ta Ukrajina je jinačí, protože to je prostě, je to blízko, k těm Ukrajincům máš blízko, jsou prostě tady v republice, mají tady velký zastoupení. Jo, ale... Sýrie nevydává žádný hry. ne asi, Gamergate, prostě, ty vole, jako víš co? Syrie hlavně nevydává žádný hry, takže jako chci říct, nechci znít špatně, ale koho kurva sere Syrie? Ono jako, hele, i vývojáři Raid Shadow Legends. Vývojáři Raid Shadow Legends. Se museli stěhovat z Kyjeva. Různě do Londýna a nějaký právě do toho Izraele a tohle sto, aby ta hra normálně běžela. Proto mě třeba odsouvali to promo, že jo. Já mám ještě jedno promo, ne na raid, na něco úplně jinačího, co nám leží na stole už asi 2 měsíce. Mám schválený rozpočet, schválený promo, ale neuskutečnilo se to, proto nechtějí dělat to promo za dokud je válka na Ukrajině, jo. Což neříkám, že si tady stěžuju, že o ne, já nedostanu peníze kvůli tomu, že je válka, protože to jsou peníze, které nepotřebuju, aby žiju úplně bez problémů, aj bez nich, jo. Ale říkám to kvůli tomu, že je dost jako projektů, který ať už tam jsou nebo nejsou, tak jsou ovlivněný tím i tady v Česku. Před válkou v Jemenu, ty vole, vždycky, když někdo řekne válka v Jemenu nebo Jemen, jediný, co si jakožto správný Twitch streamer vzpomenu je, nemohu jít do Jemenu, jsem analytik. I can't go to Yemen, I'm an analyst. Get on the plane. Jo, ale jaký jiný neinvazivní řešení války bys navrhoval, kromě sankcí, nekritizuju, neber to zle. Ne, ty sankce jsou v pořádku.
ale ty sankce jsou prostě třeba v úrovni jako 3, 5, maximálně 10% pro ten absolutně nejzásadnější kruh okolo Putina. Jo. Oni prostě jako ty vole se zaměřují na Rusko jako takový, kde prostě v obrovský množství obyvatel to mají úplně v píči a jako ty dostanou největší bídu. Zatímco prostě ty a ty nejzásadnější hráči, ty největší oligarchové, největší miliardáři, co prostě tam jako pár ty vole desítek tisíc lidí tam vlastní 80% všeho majetku Ruska, tak ty vole, těch se to dotýká jako fakt málo a ty si to vždycky vyklouznou. A na ty prostě není zakliknutý pořádně. Sledovaný kvůli obcházení banů, Učiha Naoto, Ukrajinci nás vytlačí, dnes mi majitelka řekla, že bude navyšovat nájem. Buď to nás chtějí donutit si k sobě nastěhovat Ukrajince, nebo nás vytlačit, aby se tam nastěhovali oni, sedge. Bráško, hele, seriózně, jestli tohle to budeš bez prdele psát a nebudeš to psát jako nějaký skurvený joke, tak ti budu muset dát permu, promiň. Prostě budu muset. Protože tohle to jsou takový mrtky, ty vole, jedna bába prostě povídala. Tohle to reálně zní jako něco, co by si ty vole hodil Dan Vávra na Facebook, ale sorry, já to tady jako nechci. Tohle to jsou sračky, tohle to prostě není, ty vole, potvrzený, neděje se to. A jestli se necháš ze svýho nájmu jako vytlačit a nenajdeš si další, když tady máš normálně stabilní práci a vyloženě tě přeplatějí lidi, kteří utíkají ze zbombardovaných domovů, tak teda fakt jako nevím, ty vole, jak na tom kurva musíš bejt. Co to jako do prdele je, ty vole? To je jako, o ne, ty Ukrajinci, kteří sem naběhnuli s jednou taškou ve vlaku, který neumějí pořádně česky, mi ukradnou práci. A ještě pou do zoo zadarmo. To se zní doslova píčovina, která je jak z nějakého řetězového e-mailu. To je krutá realita, bohužel. Bratře, netrapoš se. Je to tak, pronajímatel mi hrozí, že mě taky vyhodí z bytu. Určitě, aby tam mohl nastěhovat ty zatracený Ukrajince. Ne kvůli tomu, že bude chtít zaplatit ty 3 měsíce nájmu, co mu dlužím. Nájemní smlouvu naposledy, co jsem viděl, jak tam je jasná částka a konec. No tak jako víš co, tam máš, tam hele, u zdražení to většinou, nejsem expert, jo, byl jsem v nájmu, ty vole, za celý svůj život na rok a půl v Ústí a nikdy potom už víc. Každopádně nájemní smlouva, když už je zdražení, tak se podepisuje nájemní smlouva, myslím taková, že máš zdražení za rok o inflaci automaticky. Jenže ta inflace ještě musí být taková, kterou schválí, takovou, která vydá nebo prohlásí Česká národní banka. A to je ještě, to je inflace, která většinou je menší, než jaká je reálná inflace na spoustu věcí, včetně těch zásadních. A si jako nemůžeš do nekonečna zvyšovat nájem na té smlouvě podle toho, kdy se ti zachce. To prostě, taková smlouva pak není jako platná reálně. Ne, či nebyl, ale Český statistický úřad? Jo, ok, sorry. Pokud máš smlouvu na dobu určitou, tak to můžeš udělat. Ty vole, ale tam je nějaká jakoby doba, kdy ty musíš dát vědět a kdy oni mají jako čas na vystěhování. Reálně jakoby reálně najím, hele, ono takhle. Teď budu znít jako největší landlord, ačkoliv ty vole se neživím jako tomu, že bych pronajímal byty. Ale to, jak to momentálně je se smlouvama a se vším, tak ty, jakožto majitel toho bytu, který ty pronajímáš, tedy že tam někdo problémovej, nebo ti dělá brajgl, nebo prostě neplatí, nebo tohlesto, tak ty reálně máš menší práva než ten, kdo v tom bytě je. Tam máš prostě nějaký měsíce dopředu, tam máš nějaký život, tam musíš nechat, to, že nesmíš mít prostě klíč jako náhradní a líst mu tam bez ohlášení, všechno tohle z toho, aby si to zkontroloval, jestli tam prostě 2 roky třeba, teda 2 měsíce, doslova nesere do kýble a tohle z toho. Že jako, když fakt někoho chceš vyhodit a on nechce být vyhozený, tak to není prdel ho vyhodit. I když doslova ten byt vlastníš a máš nájemní smlouvu. Takže jako ano, furt je to dobrá investice, furt máš prostě byt, který ty vole leze nahoru prostě s hodnotou a ještě k tomu za něj dostáváš měsíční peníze. Ale ty rizika, že tam prostě chytneš píčuse, co to jako zrujnuje, nebo to bude v hrozném stavu, nebo ti bude dát hrozný trable. Prostě když se je pořádně neprolustruješ ty lidi, ty jsou celkem slušný. Potom byla brutální reportáž v Černých ovcích, borec bydlí 2 roky bez placení nájmu a majitelům vyhrožuje zbraní, když mu chtěli odpojit elektřinu. Hezký. Tak to už je jako úplně jako extrémní případ samozřejmě, ale ty případy, kde to jako lidi extrémně zdržujou a ty prostě ten byt tě pak stojí brutální peníze na opravit potom blbým nájemci a ještě ho nemůžeš jako odtamtud dostat a ještě to z něj páčíš a ten stát ho jako hodně kryje,
tak těch je jako docela dost a to je něco, čeho bych se jako reálně fakt bál. V Přerově bouchla totální fetka, to prostě ukecala na to, že mu bouchla plynová trouba. Vždycky, ty vole, vždycky to ukecají na ten plyn. Když neubytuješ Romy nebo kriminálníky, tak to asi nebude takovej problém. Ty vole, hele, jakoby... Hele, Tome, já ti řeknu, ty vole, já ti řeknu jako tu věc, kterou si možná jako neuvědomuješ. Ale, jakoby, když jde člověk na prohlídku tvýho bytu, jo, tak on ti neřekne, čau, já jsem Pepa, teďko jsem bez práce, nastěhuju si sem 4 kámoše a manželky a jsem hlavně kriminálník a prodávám matro. Mohl bych prosím dostat ten nájem, jo? Jakoby, takhle to úplně nefunguje. Ty máš jako limitované možnosti, jak si můžeš toho člověka jako proklepnout, že jo? Nechápu, proč si řekl zvlášť Romy a... OK, čet, vy zasraný rasisti, dobré, modi. Modi! Co kurva děláte? Máš právo si od něj nechat dát výpis z rejstříku trestů? Jo, tak jasně, ale ty vole. Tak jako teoreticky si jako můžeš říct o... Můžeš si říct jako... O víc věcí, než mu to projeme, že to tvůj byt, že jo? Takže když mu řekneš, ty vole, hele, slíkni se mi tady a udělej mi prostě stripoše, jinak to není tvoje, tak jako... Jako hele, můžeš prostě z nějaký vymluvit se na úplnou píčovinu, na úplnou píčovinu, že mu nedáš ten byt. Je to prostě, je to tvoje volba, ale když už tam jako je, tak máš jako ruce dost jako omezený. Já si nastěhoval jsem si 2 lidi, jeden týpek poudář na pohled, byl to feťák. Pak druhý případ byla ženská, co si nastěhovala celou republikově hledanýho borce. Hele, já řeknu, mezi tadyhle ty extrémní případy, teďko jako řeknu jeden, který naštěstí nedopadl tak špatně a ve finále jako všechno v pohodě, ale taky to jako byla legitimní obava. Já než jsem odkázal z toho bytu v Ústí, tak jsem tam doporučil jistýho streamera tý paní. Jo, byl jsem tam, když on tam přišel, normálně přišel prostě slušně oblečený, vypadal úplně v pohodě, já jsem se zaručil, že hele, perspektivní streamovací kariéra, 100k měsíčně, ty vole, úplně bez problému, jo. No, a jako bylo, že jo. Jenže pak prostě tam byl ten incident jistý, pak to jako začalo a jednu chvíli jsem se docela dost bál a v lednu prostě se na mě obrátil s tím, že jako hele, já reálně prostě nemám na to zaplatit, je tady to studio a já nemám ani na to, abych ho demontoval. A teď to budu muset řešit s tou majitelkou. Já už úplně vidím, jak ta majitelka zoufalá volá mě a Metlovi, ty vole, tady je prostě odlučněný studio. Na místě, kde byl dřív dětský pokoj a co já s tím mám ty vole dělat, že jo? Ale jako víš, to nedošlo k tomu, všechno se to urovnalo, ale hele. Jo, že jako ta paní z Ústí taky jako, to není šance, že to jako mohla předvídat, nikdo z nás to, no dobře, možná trošku, ale hele, jo, rozumíš mi. Odlučněný dětský pokoj je dream, ne asi. Řeknu tak, hele, když budete mít ty vole, když budete mít další dítě, tak to prostě neuslyšíte. Víš co, paní si říkala, hele, je to v pořádku, nabízí mi někoho v Ústí, že bude nájemník a není to, je prostě, hele, vypadá úplně v pohodě, jo, jasně, že do toho jdu. Je to odlučněný, ale samozřejmě Dan, ty vole, potom jsem tam streamoval rok a půl, tak Dan během jednoho jediného týdne, nebo dvou, ukázal, že to sice jako je odlučněný, ale ne pro lidi jeho kalibru. Metlo, hele, prosím tě, to studio za 200 táců, jak je možný, že tam něco bude slyšet? No, ty futra jsou na hovno, ale jinak není šance, někdo pod tebou, nad tebou, není šance. Opat druhý týden. Are you challenging me? Bodybuilding.cz. Ano, objednám si panáka, do kterého musím nalít 60 litrů vody, než do něj můžu mlátit. Víš to jako můj endgame, ty vole, stejně jako, nebo endgame, to asi jako to nikdy tak nemůžeš nazvat, ale já jakoby, asi by mi nevadilo, kdybych v tomhle tom bytu zůstal, ale ty vole, je mi teprve 25, jo. Navíc lidi v mojí kariéře se stěhují dost často a kam je to prostě jako, kam je to potáhne, takže si myslím, že hele, ta Praha je docela jako reálná možnost v nějakých následujících letech. No a hlavně jako ultimátně bych jako úplně nejradši byl za nějaký ten baráček s optikou, kde budeme moct mít psa na zahradě a bude to klídeček, no. Myslím, že realita, kdy se Melichar bude stěhovat do mezonetu v Praze? Ne. Navštívil jsem 16 482 000 alternativních realit. Nenašel jsem jednu jedinou. Takže říčali, ne, Praha. Já jsem neříkal, že ten barák bude v Praze. Já říkám, že barák až potom po té Praze, to je ta Praha je samostatná. Byl jsem u Melichara, když jste hráli Ghost Hunting a Kuliš mu tam dal zpátky resub a říkal, že s ním něco chce probrat v DMs. Podle mě je mezonet zpátky ve hře.
Ty píči. Taky čuráci. Ale jo, to je pravda, ty vole, já jsem to slyšel, jak jsme hráli ty Ghost Hunty. Že mu tam říkal, Kubiš, ale tak ty vole, já teď hraju s lidma, hele, vyřešíme to ve vyspu. Já jsem, vůbec jsem se neptal. Ale Melichar mi ani nic nepsal, takže předpokládám, že to nebylo nic důležitýho. Doufám, že pak tenhle byt budeš pronajímat za 6 000. To jsi posral, ne? Tenhle byt, který já mám, tak pronájem měsíční, když to je Liberec, na takovejhle byt je 20 000 měsíčně, bych jako dal pronájem. Míň bych nešel za tenhle byt. S energiema nebo bez? No bez. Nemůže řešit něco jiného než ceny nemovitostí, je mi z toho zle. Já neřeším ceny nemovitostí, já řeším pronájem. Něco úplně jinýho. Teď jsme docela řešili prostě to, ty vole, že když to pronajímáš, tak tam jsou problémy, protože tady někdo vyloženě prostě se rozhod napsat úplně z ničeho nic, že jako ty vole vyhazujou mě, budou místo mě stěhovat Ukrajince. Člověk nemovitostí si stěžuje na pronájem, mě je zle. Ne, na to jsem si vůbec nestěžoval. Jsem pouze zmiňoval, že pronajímat není zase takový sen, jak si spousta lidí myslí, a jako prachy úplně zadarmo a nula starostí. Děláš prostě s lidma, věříš těm lidem, že to tam bude v pohodě. A jsou hodně jako v poslední době, v posledních letech jsou jako ještě k tomu hodně jako chráněný. Ty, co tam jsou, oproti tomu, kdo to pronajímá. Za tvůj byt si zvýším sap na tier 3 a vždy dám první dono na streamu, abych to odstartoval. To je docela slušný, to je docela dobrý deal, ale já ho teďko neprodávám ani nenabízím. Jenom kdyby zautočili na nás, tak se na nás každý vysere. Uči ho, prosím, hele, uči ho, jestli budeš psát dál sračky. Pak jako ty nejvíc prostě novinky CZ hovna. Zítra mě čeká maturitní test. Já ti prostě dám na dnešek timeout a uvidíme se zítra. A nechci, aby mě z tebe bolela hlava. Vojtečka uzavírací závorka. Můžu ti posílat nájem v donatech? Ty by byla ideálka, abych to pak nemusel to danit jako nájem, víš co? Abych řekl, že jsi můj kámoš, který tady bydlí zadarmo. Když jsme u těch nemovitostí, dosáhne vůbec střední třída lidí ve věku od 25 až 30 na hypotéku. No, ty vole, záleží v jaký výši. Mám 27, mám hypotéku na 3 byty, ty píčo, a já, že jsem tam o nemovitostní Rothschild, co ti jebe. Tady je borec, co jede tu klasickou taktiku, že si vezme hypotéku na 3 byty a ty hypotéky splácí tím, že v těch 3 bytech má ubytovaný na nájem lidi a ty mu to zaplatěj. A borec prostě potom to takhle umoří a má 3 byty, easy clap, vyděláno. To je Ponziho schéma, ty vole. To není úplně Ponziho schéma, ale dobře. Ta taktika je risky, musíš na to mít koule, je to riskantní, to jako o tom žádná. Kor ještě, jak říkám, že s těma nájemníkama, to může být v Česku pěkně krutý a ty nemáš jako moc možnosti je vyhodit v případě, že jako jdou přímo hodně proti tobě. To mi přijde fajn pronajímat byt vysokoškoláků. Přesně, chceš mi říct. Já ti dám studovat, ty vole, nějaký humanitární, čau, zatracený liptarský obory. Už... Něco, čemu nerozumím, rovná se Ponzi, lulv. Kámo, jsou jenom co prostě, doslova, tadyhle ten typ lidí. Jakmile je něco, čemu nerozumím, jako investice, jako třeba krypto a podobně, tak jsou jenom dvě možnosti. Gamble nebo Ponzi, doslova to nemůže být nic jinýho. Liberec docela maras. Je mi 22, bydlím u taty, který má invalidní důchod, chodím do práce, koukám na Vojtu a absolutně nemám tušení, o jak dospělých věcech se tu bavíte, tak to radši ukončím brzo zémzbu. Co je ti jebe?